Takže Robin, kam dneska jdeme? Jdeme na Sulov, na hory. Co nám řekneš tady k výstupu? Kupec tak. S úsměvem. Že nebudeš taky, že jsem zadýchaný nebo něco. To jsou kotuče. Já myslím, že to zvládneme. Ale to půjde, ale. Takže právě zdoláváme skalní okno. Vytvořili jsme si vlastní cestu. Tady se můžete podívat na ty dva blázny dole. Tak Filip, jak hodnotíš tady tento hardkorový výstup? Robin, jaké jsou tvé pocity po zdolání této stěny? O život docela. Tak. Ty čo, po tom hřbetě to mi přešla sranda, vole. Takže zdolali jsme to, jsme tu všichni tři, takže je to dobré. Tohle, kdyby si to spal, vole, ještě tě malý dva. To by měli radši zážitek na Sulov. Aspoň to máme dobrodružné, tady jen se tak nikdo nedostane. Tak co, jak hodnotíte výlet tady? Kdo ti to povedal? Lidi jak opice. Jsme v cíli, Filip.